Tak, jedeme dál a pomaličku jsme skoro splnili všechny questy. Teďka mimo YouTube záznam jsme projeli všechny města a pozbírali jsme poslední vedlejší questy, co tady zbyly. Už tady prostě nic nezbylo, zůstaly tady prostě dostihy. Uděláme a zůstalo tady, že prostě musím vyšetřit nějakou pytlákovinu. To byly ty dva questy a teďka je třetí quest, který jsme tady ještě stihli zít v Retejích. Byl to nějaký quest s katem, který mám ho navštívit, jo. Tady jsem ho vzal, až mám jít navštívit kata. Ten quest z nějakého důvodu není ve vedlejších questech, ale už jsme tady a jdem to zjistit. Takže teďka uděláme v tomhle partu, na YouTube uděláme tři questy, vedlejšáky a v příštím už se vrhneme na vedlejší linku, protože už tam nic nezbývá, protože jsme splnili úplně všechno, co tady bylo. Illishka, what's happening with Herman? Folk are saying he's on the rampage. He's been badly treated. But you'd better talk to him about it. And where can I find him? If he's not somewhere around here, he must be drowning his sorrows in the alehouse in Rattai. Unfortunately. Illishka, what's happening? Thanks. Illishka, what's happening with Herman? Folk are saying he's on the rampage. He's been badly... Yeah. Okay. Thanks. God bless. Já to ještě... Proč se to zkontroluje, jestli tady náhodou není. A jestli jsem... Ale jestli tady není, ty vole, a je fakt jako vrata jich, tak jsem se měl jako dement zbytečně. Ty, tady mají zvěřiny. Okay, no. Tak jdeme do hospody teda. Hey. Henry, I'm glad you came. Takže byl ty druhý. By the way, kousek od Rattai bydlím. Jo. Si to vůbec nevážíš, ne? Já když jsem se přestěhoval do Čech, tak jsem úplně jako chodil po Praze s otevřenou pusou a... What's going on? The folk in town are talking about you. They shat on me. That's what. What? Who did? All of them. Děláš si legraci, Nitsuki. Děláš si legraci. Děkuji ti šíleně moc. Děkuji ti, Nitsuki. Děkuji ti za šílenou částku. Děkuji strašně moc za podporu. Děkuji ti. Wait. Tell me again from the start. All right, if you want. They caught Peter of Dauba, George Weiss, and a fellow named Harold that everyone calls Frost. They're scum who've been hunted for months. Now they've finally been caught, there's a big execution being prepared. Folk will come from miles around to watch. Well, that's a good thing for you, isn't it? It would be, if I was fucking doing it. What can we do about it? Nothing. His lordship's decided, and that's that. Nothing? You think they should be allowed to get away with this? Well, no, but... You have the right to executions in Rattai, don't you? I most certainly do. Then you're in the right. Don't tell me you can't think what to do about it. The trouble is, they already paid the executioner, he's come here along with his assistants. We can't stop the executions. Unless Hines drops dead on the spot. Maybe that could be arranged? How? I'm an honorable man. What the hell are you suggesting? Díky, Nitsuki. Děkuji ti moc. Pozdravuj pejsky.
Tak ne, no. No já to chci udělat, je to, ale jako když dáme, že to byl takový vtip, tak on řekne jako OK, tak nic. A když řekne tak ne, no, on řekne, a ty jsi to myslel vážně? Jako to jsou jako dvě negativní odpovědi, ne? Ale většinou ta první jakoby je jako že ano a druhá jako že ne. Přitom teď, co? I'll bring it right away. Co myslíte? Chat. Certainly. I'll fetch it right away. Co byste dali? Abych jako nejrád o ten quest přišel. Vtip, vtip, vtip. Tak ne no, tak ne no, tak ne no. Tak ne no, jdi vtip. Tak ne no. Vtip. It's just a joke. I didn't mean it. A bloody stupid joke. Děkuji, Zdeno. The best thing would be if he fucked up the executions. Děkuji, Zdeno, děkuji. The famous Cuttenberg executioner can't handle the job. The mob would laugh him out of town and beg me to take over. They'd never invite him here again. Great. So how do we go about it? The problem is, I don't know what the sentences will be. They'll only announce them just before the executions, and then it'll be too late to do anything. Dám mu tam půl zbraně, ne? Can't we just get him blind drunk? That wouldn't work. He's no beginner. And even if we did get him drunk, they'd just postpone the execution till he's sobered up. Suppose I liberate the convicts. Why the hell would you do that? Well, it would be an embarrassment, and then... Only for Ratai, you dolt. Not for the executioner. Would the bailiff know more? Maybe. But most likely only Heinz will know the sentence. Got an idea though. Will you help me? Mm-hmm. Of course. Great. Thank you, Henry. So where should I start? Find out from the bailiff what their crimes are, and then have a look in the Black Chronicle at the Rat House. It goes back before my time. You're bound to find records of some similar offenders in it. You need to find people who committed the same crimes and came from the same sort of background. Noble or lowborn. That way you can find out what the appropriate punishments are. Then come back to me and we'll work out what to do. I'll get moving. And Henry? Hmm? They want to do the executions on my gibbet at Gallows Hill. I can hold them up for a while, but probably no more than a week. I'll bear that in mind. Okay. Koníčku. No pojď, nestyď se. Čen Tomas, čau. Čau, čau. Ty vole, pan Tomas jsem neviděl, tak podle mě tak 15, no co, ty vole. Já jsem neviděl pan Tomase, tak... Tak 20 let, 18 let jsem neviděl pan Tomase. A i četníky jsem třeba neviděl jako tak jako 15-12 let. Jak to měl oprášit. Tak a Bčko je spolná kniha a Ačko je to samý. Kolik mi je? 29. Změníš na Fantomase, čem Tomas Fantomase? To byly filmy. No fair? Jsi ty no fair? Nebo to je jiný no? A teď si nejsem jistý. Ty, tady jsem nikdy nebyl, ne? Nahoře. Nebo, já, počkej, tady jsem možná nikdy nebyl nahoře. A dostal jsem novýho levelu v tom, v vylámovém zámku, desítku jsem dostal. Jsem tichý šťourál. Jo, byl, to je,
To je můj podpis, tady je to prázdný skříně tady všude. I'm glad to see you. I hear there's going to be a big execution here. There certainly is. It'll be a glorious event for our town. They'll be talking about it for years. Who's for the chop? The biggest outlaws and reprobates for miles around. Peter of Dauba, George Weiss, and Frost Herald. What did they do? What didn't they do, more like? They caused trouble all over the country. Who's this Peter of Dauba? A noble who lost his fortune. He's been holding up merchants for months. That's all? At first, but then his gang started getting bloodthirsty. They wiped out a whole squad that was hunting them. He won't walk away from this. What can you tell me about Herald? They call him Frost because he's always cool as ice, until he starts. I've seen plenty of killers and thugs in my day, but that one's got the devil in him. Why? They say the only thing that'll put a smile on his face is the sound of screaming and weeping. That beast kills for pleasure. When they caught him, he had a candle made from the arm of an infant. For luck, he said. Christ. To je jasný Get Out. What about Weiss? No one actually knows where he came from, but they say the murdering started with him. He never leaves witnesses. He'd rather wipe out a whole village than take a chance. Thanks, Bailiff. That's all I need to know. Okay. Okay, to je nade mnou očividně. Vzdát se? Musím tě prohledat? Tady nikdo není? A už běží. Ježiši Maria, nezaplatil se s kámo. Teď říká, nemáš louč? What's going on? For security reasons. Ježiši, no to víš, že jo. Nechci jenom ušmatat. I'm here on important business, and you're gonna hold me up with some bloody inspection. Right then, I won't search you this time. Carry on. Dík, kámo, ty vole. Dík, no. Jsme pokecali, no. Ta paní je. Já si ale nepamatuju, co bylo v těch questech, co provedli ty borci, jo? Jakože vůbec. OK, Petr je násobný hrách, ale zároveň šlechtic. Geralt je lidská bestie, utrpení. Bílý je chladnokrevný mnohonásobný vrah, ale není šlechtic. OK, takže teďka. Musíme najít podobný ty, jo. Ježiš, to se nedá číst.
Ten Jan pravil jest, že Hendel tesař jednoruky, jež to podle Pácova bydlí, prodal je s tím železe ze mlýna vybitá. Tyto všecky věci připravil... Ježiši. To je strašný. Ježiši Maria. Tak je to nějaká krádež. Za pomoc zlodějům 30 ran holí dostanu. To psal Korty, ne? Tož Korty to psal. V tom se je stelec seznal, že ukázal ženě, zořeně, plášť ženský. I zastavil v Benešově. Ukázal 3 voly, vzal plášť. Ježišmarja, kdo to má číst? Jsou nekráda, že? Za toto vše a za žhářství hlavně bude tělec utopěn. Dobrý. OK, Kubin, pan ukradli, to jasně. Jo, takže jestli chápu dobře, tak tady Kubin byl popraven mečem jako šlechtic. Kubin, Zajíček, pan z Malotic se kloní jednomu. Tady ten Kubin, Zajíček je jako Petr, že jo, chápu to dobře, protože je šlechtic. A lupil a zabijel a byl díky tomu mečem popraven. Chápu dobře, jo? Dál. Martin Roháč je vlastně ten Geralt. A za to si smrt násobnu zasloužili, takže maso jim trhali, oči palili a dokola je vplétali. Jasně, v pohodě. OK, takže tohle je Geralt. A poslední byl jenom prostě vrah mnohonásobný, jestli se nemýlím. A ten poslední, co prostě mnohonásobná vražda, tak zakopana byla a srdce jí bylo kolem probito, aby co Revenant se nevrátila. What the fuck. Dal to nic není už, ne? OK. Tak se jdeme vrátit teda, jo. Takže ten šlechtic mečem. Ten Geralt I'll remember you. Roztrhanej maso, bla bla bla. A ta třetí pohřbená a propichlý srdce nebo co. OK, jedeme. Tato zastihneme ještě v hospodě. Jaj. Pozor! Pozor! Ano, ano, ne. Počkej, a třetí teda jak? All right. Počkej, tady vůbec není. How are you, Henry? Here we are. Okay. Já mám na mapě, ty vole, jsem idiot. Poslední byl obyšený. Aha, co má se bude přečet. Děkuju. Jo, že jste chtěli pěkně zabít svých dětí. Počkej, on je u sebe doma? Ježiši.
Taky tady nemohl kluku chlastat, víš, že se to k němu blbě jezdí. Jej! Dobrý? Dobrý. Ubrzdil jsem to. Ne, takhle jsem pokazil jeden quest, jo, že jsem sprintoval přes město a přijel jsem nějakého borce, který na místě cípnul, jak jsem ho přijel. Hlavně, že mám perk, vole, že mě jako nikdy nezhodí. Asi jakože ze strachu, ale z demence ano. Nespěchej, no. Ty vole, to je z horu. Vůbec se mě nemluvte, jo? Já za nic nemůžu. Nic nevidíme, a co si myslíš, že já tady něco vidím? I need your advice. Did you find out what they did? Yes. So tell me what you found out, and I'll just bear in mind, I can help you work it out, but you'll only find exactly what you need in the Ratai Black. Every executioner has his own way of doing things. Okay, Peter. Peter of Dorba has many murders on his soul, but he's still a nobleman. Ten půjde pod meč. His neck is going on the block. That makes sense. His crimes are great, but he's still a nobleman. So he gets an honorable death. Ano, já to mám taky tak tmavé. Buď prostě použiješ louč, nebo si dáš nějaký elixir na to, aby si viděl. Frost Herald is the worst of them all. Sent by Satan himself. The things he's done would make a demon blanch. A ten půjde na mučení. Že jo. The executioner will take his time with that one. He'll be begging to die. If I read correctly, it'll start with ripping the flesh. Aye, could be. He deserves nothing better. George Weiss is a bloodthirsty bastard who left a trail of corpses behind him. Tohle bude vyset asi, že jo. A půjde poli. To bude asi vyset, že jo. Já jsem to z té knihy nepochopil, ale počítám, že vyset. He hasn't earned an honorable death. He's for a long drop on a short rope. A murderer deserves nothing better. That makes sense. So, have we got everything we need? We've covered all the possibilities. There's nothing more we can think up. Oni se jsou s tím zahlavání se nebo by pochopil, nejspíš. So, what's the plan then? An executioner's greatest boast is to behead with one blow. That's why an executioner's sword needs to be a splendid piece of craftsmanship and sharp as a razor. I follow you, but how can I get to the sword? It won't be easy. The executioner's sword is one of his most valuable instruments. Couldn't it just be switched for a different one? He'd notice straight away. It's different than a regular sword, heavier with a blunt point. The balance is different too. I could take yours and... He'd recognize that too. An executioner knows his sword like the back of his hand. He'd notice as soon as he picked it up. So I'll have to steal it, dull the blade, and put it back before anyone notices? Yes, that's probably the only way. That'll be interesting.
And how can I dull the sword? Should I hack at a stone wall? I thought you were a blacksmith, son. It's enough to cock up the honing. That will make much less noise. That'll do me. With ripping of the flesh, the bastard has to suffer, but survive as long as possible. So, if Herald drops dead right at the start... The executioner will look like a fool. But how can I make sure it happens? I don't know. It depends on the skill of the executioner. An experienced one starts in places where there's no threat of heavy bleeding. The sides, the chest. And the Kuttenberg executioner is definitely experienced. No doubt. They use a kind of special tongs, and in between the ripping, the convict's wounds are treated so he can take more. What if I get the one who's supposed to dress the wounds drunk? Don't do that. It could be someone from Ratai, and even if it isn't, the blame wouldn't fall on the executioner. Maybe the tongs could be spiked with something nasty. And you'd know what to use? I know a little, and I might be able to get something. That would work. Good idea, Hel. That'll do me. What about the hanging? If the rope breaks when it's done, it's an unbelievable disgrace for the executioner. Folk see it as the will of God, and sometimes he even has to let the condemned man go. Supposing I just cut it? I doubt it would work. The executioner will check it before the hanging when he's preparing the gallows. He'd probably notice. What about switching it? That could work. I've got an old rope here I don't use anymore. It looks fine, but it's rotten. It'll be perfect. Great. I'll use that. I could shoot the rope through from a distance with an arrow. Don't be daft. No. But I'm... Where did you get such a stupid idea? From some wench? Even if you somehow hit it, that rope's much too strong. Well... And even if you did manage to shoot it through, do you really think nobody would notice? Maybe it's not the best plan I've ever come up with. I certainly hope not. That'll do me. To je reakce na hollywoodský film, asi. Thanks. Ahoj, good kapa. Čau, čau. Tam spala manželka, ne? Kam šla manželka? Kam šla manželka, ty byla? I'll have to get something to eat. I'm starting to get hungry. Tak jo. Jdeme na to. Tady máme... To jsou ty questy. Přikaž popravu kata. Takže... Jakože tam někde spí, jo? Nebo co to je? Jsi šla zapálit? Ahoj, Peso. Tam je to, tam, podle mě tam je ta poprava, ne, na tom máčku, ale kde bude spát ten mentál? Může spát v hospodě? Může spát někde u trichtýře? I feel quite hungry. Tak, a tohle vyhodíme. Rychle se najíme. Se tam podívat, třeba tam někde jako nějaký baráček nebo něco. Nějaký
nějaký bug, očivně tady je simulace, že jako si lidi povídají v tým v hospodě a... Jo, tady je asi v tom baráčku, je. OK. A očividně stále nespí. Můžeme s ním třeba pokecat. Aha, to je nějaký to. Je vycelujeme z pozemku. Tady to uložíme. Prosím tě, co je? Tyve, já nemám maso nic, jo. Ten pes mě tady prozradí. Tyve, já nemám maso, ten pes mě prozradí. Tyjo, to je ono! Now to blunt it. To je ono. Já myslím, že bude tam někde. Takže, a cože mám udělat teda? Mám teda vrátit tam pro vás. Já jsem musel brát veškeré oblečení a všechno, on tam půjde jako nahatej. Ty vole, já tam vzal úplně všechno. Já jsem idiot, já jsem vzal úplně všechno, co tam bylo. Tady máme meč. Tady je pro vás, tady tam musíme dát. A kde jsou ty pleště? Počkej, ale kleště jsem nevzal, ne? Aha. Myslím, že tady bude něco to. Dobrý večer. Play your game somewhere else. Takový burštík, tyjo. Aha. Já to naloaduju, jo, kvůli tomu a zkusíme, co se stane, když mu to jakože řeknu. Listen, I thought you'd want to know. Herman, the Rat Eye Executioner, is hatching a plot against you. Nobody. But he can... He could do whatever he likes. It makes no difference to me. And don't come bothering me again with your... Uh-huh. But what if he really does something? Then come and tell me. And I'll make it worth your while. Now, clear off! Okay. Takže teoreticky jako můžu naprašit Kata a dostal bych nějaký prachy, no. Tak to je gay. No tak jo. Počkám, až půjdu spát oba. Tam chodí, jo. No spoilerino, preclo. Nebo třeba nebičem zakopat to, strhat maso a oběsit na mečem. Tak. Tohle si sundáme.
Ano, točí na YouTube. Hey, what are you doing there? Co to je za šaška? Možná tady v noci vždycky někdo hlídá, no. What was that noise? No on tam jedl, že jo? On nespal. Víte, co uděláme? Uděláme to takhle. Loadujeme hru. To se nějak zvládne. Jako já to 7 dní, jo? Never hold the weight of a grown man. Tak, teďka potřebujeme kleště. Zabít ze zálohy. To by se mě zvědav, jak by se ten quest odvíjel, kdybychom toho borce zabili ze zálohy. To bude tady v truhle asi, no. No to by mě fakt zajímalo, jak bys to odvíjel, jako zabít prostě toho kata, jako co by se stalo? Počítá s tím hra, nepočítá s tím hra? What was that noise? Nevím. I must be going mad. Ty vole. Ahoj, Kali. Je to fantastická hra. Mazi, nemáš tak 12 spánek, dáš mu to do jídla. Ty vole, a co tady asi hodinu dělám? Myslím, že tady celou dobu dělám. What's that? No, to seru, jo.
co omračit zálohy. Nejsem si jistý, jestli to omráčení jako funguje stejně jako to. Jestli to nebude mít následky třeba nějaký to omráčení. To nevím. Počkáme další večer. Nespavost tam dám, no, ty vole, to by bylo. Já nevím, kde je tamhle. What's going on there? Ne, to je někdo jiný. Ne, je to on, je to on. Dej si, dej si. Ty vole. Ty nejsou kleště, jo? Tady jsou. Já potřebuji nějaký jed, co? Já nemám jed? A je. To jsem se bála. Já nemím udělat jed, kde to jako mám vzít? Kde to mám vzít teďka? Já myslím, že jako nemám jako recept udělaný, vymyšlený. Jak to udělal, ty vole? Jak to jako udělal? Jak se slíknul? Jo. A jde spát. OK. No. To je blbý, no. Stačí, ne?
To tu píš, ne? Ano. Nula. There we go. Now to get it back to the executioner. Co bychom zkusili ukrást ten jed? To je quest, kde musím pokazit popravu. Takže my jsme ten meč schválně utopili. Dostanu efektivně. Pravá se vyměnil právě už. To asi budu muset počkat do rána. A zeptám se ho, no, třeba to nějak to. Hey, what do you think you're doing? Get the hell out of here. Aha. Nemáš tak tvar ticho šlápek, potom by si to mohl vypáčit? Jak to funguje? Já nevím no, jako jestli toho typka pustím. On neřekl, že to vždycky jako toho typka pustí. Omlačit, ukázat klíče, odemknout? To jsem mohl, pozdě. Pozdě. Snad dnes, protože si nevšimnul přes den, že je všechno pryč. God be with. Tak. Ale on tady jet nemá, jo? Ten bolest tady nemá jet? Tvoje klávesnice by potřebovala ticho šlápek? Aha. Ty vole. No každopádně, i kdyby ho omráčil, tady nenejdu no. Tak jako jedině za tou druhou bylinkářkou, což je někde ty vole tady úplně někde v prdeli, ty jo. A...
A asi nic jiného tady jako nevím, vole. Rulik je jed, nebude droga. Bude fungovat rulik? Myslím, že bude fungovat rulik? Rulik by mě nejde nějakým způsobem jako namazat na nic, nebo tak, jakože... No, očividně jdeme nahoru, no. Jako snad to tady babka bude mít, no. Co je? Hold right there. Show me what you have on you. Some noble. Co je poslední dobou tyhle ty zmrzí, co tady chodí a to? What part didn't you understand? What? Such are my orders. I'm carrying... OK, jdeme nahoru, jo. Rulik musí otrávit nezabít. Ne, to má zabít právě. Tohle má právě zabít. To je ta pointa, jo. My jdeme přikazit Katovi tu popravu. To znamená, že pro vás se přetrhne, meč mu odstupej, kleště, namučení, rovnou zabijou. Skočíme toho babku, no uvidíme. Jako minule ten něco jsem měl, tak jsem vlastně jako ukradl u komancu, že jo. Jako já ho nevytvořil předtím. Takže jako, já je jakoby uvařit neumím ještě. Myslím, že babka mi to prodá, jo. Panvička. Počkej, já jsem s tím nepokecal potom. I was at the Ujit. And how did it? The women were making such a ruckus. The woodcutters took them. Jesus Christ. I ran off. And you left them there to their fate? Call you. I couldn't do anything about it. Couldn't? Don't you have a tongue in your head to explain what... Ježiši. Holy Mother of God, you're my... And as for you... Ty vole, nenasaduj teďka, že ne, ty jo. Beat it. Ne. To je čůza, ty vole. To je čůza. Would you teach me? Certainly. I'm interested. Wouldn't you rather? Well. Okay. Mám hlavně jet. Koupíme u ní bylinky, koupíme u ní jed. Bylinky se budou hodit. Paralýza. Ty vole, tam má dobrý tady jako ty recept na jed.
milence, paralyzu si vezmu, tichu šlápka. Co to je? To bylo jsme dvě doči trávení. Pomalička smrt. Wow. To nějak vysmlouváme. Tak jako co mám dělat s těma penězma? Já už všechno mám jako. To schodíme někam dolů. You won't convince. I. Já vím, že kupuji za 3 to. Stejně mám co dělat s penězma. Tak. To prostě hodně stojí, no. OK, meč máme. Meč máme. Ty knížky schováme. Recepty, pokud dělám, teď je mám, teď je nepotřebuji řešit. OK. Tak jdeme na to, jo, to můžu rovnou ty kleště tady nějak. Ne, kleště na místě se otráví. Takže jedeme sem. Tak. To je pravda, vždycky můžu vydat nějakou vesnici. Ale já mám jako dobrý armor si myslím víceméně. A vůbec bych se nedělil, kdyby s tím armorem si mohl odehrát tu hru jakoby kompletně a dokončit to. Koně mám vylepšení, co s těma penězmi mám jako dělat? Já mám často úhel problém takovej, že třeba když ve střílečce najdu nějakou dobrou zbraň, to bylo ve Falloutu třeba, a v trojice, když najdu nějakou dobrou zbraň, a tak já ji saveuju, a teď jako určitě přijde ten správný moment, kdy tu zbraň využiju, prostě nějaký velký boss nebo něco, a ve finále vlastně ty zbraně si vůbec neužiju, jo, protože pořád na něco saveuju, tak bylo by škoda teďka jako nekoupit recepty a pak trošku s tím jako nezablbnout. Ta paralýza vypadá celkem zajímavě a tak. Já to plánuji to rudovat s mečem a štítem, nebo jenom s mečem. Až budeme hrát nějaký další průběh hry, tak vyzkoušíme třeba Hala Partner nebo tak, ale teďka nějak neplánuju. Ta hra je dělána hlavně na meč jako jo. Jak říkal Viktor Bocan v rozhovoru, když jsme dělali o Kingdom Come, tak řekl, že ta hra je meč-centrická. Že prostě to vlastně jako počítali s tím, že to všechno tady je stavěné na meč, na meč a štít. Přečti knihu při čekání, zapomněl jsem. Příště. Jenom s lukem hraješ, jo? Taky zajímavé, taky zajímavé. A co když mají helmici? For anyone with this, the lucky fellow will die quickly. Hey, what do you think you're doing? Jsem možná měl se na to oblečení. A osprchovat. Šel budit nebo co? A to byl on, to byl ten hlavní. Jo, Vexel. Vexel je vždycky jako vtipnej. Tak.
off a chicken with this. Okay. Hotovo. Dávo one shot headshot, jo, problémy šípy. Tak to jo. Zkusí nám. Trošku usínáme. Ten pro vás jsem si myslím, že jsem vyměnil teda, hele. Ten pro vás jsem vyměnil. Ty vole. Vydrž. Vydrž. Vyspíme se tady hnedka. Where the hell were you brought up? Don't you know you have to have a light after dark? Ale prosím tě, běž do, běž někam, ty vole. You can't just walk around in the dark. You have to have a light. It's the law. Please, ty jo. Vodec. Dneska je Slovensko, OK. Jak dopadlo Česko? Že bych mu dal volat ten... tu paralýzu bych mu dal napít. To je přesně takový ten děda, to určitě znáte, takový ten prostě děda nebo nějaká babka, která si myslí, že je strašně důležitá, tyjo. Jsem jela tačit na Holešovicích nějaký muzeum, nevím co to bylo, nějaký muzeum nějakých obrazů, prostě nevím, v Holešovicích v Praze. A na výstavišti. A měl jsem tam mít jako nějaký natáčení, ne, ohledně nějaký skenování obrazu, nějak, nebo tak něco. A tak jsem tam jako přijel, zazvonil, vzal to nějaký prostě takový ten dědek nebo co. A říkám, no mám tady prostě natáčení, jakože dobrý den, mám tady natáčení, inside art, bla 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 a to. A máme tady domluvené schůzku, on. O ničem nevím. No jako, měl jsem se jako ozvat tady a že máme prostě natáčení od dvou. A mě nic neřekli. Říkám, a mohl bych tam jako jít a počkat? To rozhodně jako nemůžete. Počkejte si venku. A začal liják, jako tak během 5 minut. Já jsem celý promočený, ne? Tak jako tam volám a on jako, že přijde za 15 minut, tak jako přijdu znova a... A přijde ten majitel a pustil mě tam a teďka jako mě ten dědek odvádí jako k těm obrazům a tak. A nějak, ty vole, jak to tam bylo? Prostě měl hrozný keci, ne, jakože prostě, a byl hrozně důležitý, já říkám, no jako, něco jsem mu řekl ve smyslu, že jako dědo, klídek. Jseš tady jenom hlídač. A jako with all respect. A bolec, a jak jako to jako myslíš? Říkám, no tak jak jsem to řekl. A tak jsem to otočil a šel jsem zpátky a on, no já jsem myslel to úplně, jako že si jako si to nechal to celou jako věc projít hlavou a uvědomil se, že se chová jako největší zmrt. Tolik k tomu zmrdu jsou loučí, jo, tady. About the executions. Is it done? Can I let them get on with the executions now? Yes. Now all we have to do is go and enjoy the show. Ty krávo, tak to bylo hustý. To byla asi poprvé, co jsem byl na někoho jako hnusný, protože fakt jako já tam s technikou čekám tyho pod liákem. A hlídač
prostě mě nechce pustit pod střechu, vole, protože si myslí, že jak je hrozně to. Takže tak. Tak počkáme. Nebudem čekat 4 dny, že ne? Asi budem muset. No to asi budem muset. Poprava bude zítra ve 2 odpoledne. Dobře. Já se tady někam posadím. Já chci nahoru, můžu být nahoře, můžu být nahoře. To asi není vhodné místo, to je taky není vhodné místo. Aha. Tady můžete mít takový behind the scenes. Já si tady postavím tady takhle jako na krajičku, jo? Tak jo. Zítra... Zítra od momentu, co jsem to přineskal, to vím, nebo zítra od momentu, co jsem to splnil. Teď si nejsem úplně jistý. Ale mám risky do backstage, no. Aby si jako přiblížející nahoře nebyl nakonec popravený. Co ta kniha? Jo, jako je učení během toho čekání, jsem idiot. Ok, tak ten další den. Tak se aspoň můžeme něco naučit, no. A co tady máme? Ostré jako břitva. Čist. Budeš dát nějaké poklady? Asi určitě, nebudu to pohledat na YouTube, ale asi si pak někdy to, až se budeme nějak extra nudit, nebo tak skočíme nějaké poklady. OK. Ostré jako, protože to se celkem hodí k tomuhle questu teda. Sobor básně. Píseň o ženách. Žena je počátek zlého. To začíná dobře, ty vole. Žena je počátek zlého i počátek skutku cného. Žena svou lstí zjednala, že jablka v raji vzala. Nádherný. A on jako nechce vystudovat, jo? On to možná stačí, on mu to možná stačí. Jaký kempy botlo? Jakože nějaký chlapek? Ne. To nedělám. Aktivity nedělám, botlo. Aktivity je waste of time, vedlejší questy a hlavní úkoly. Tohle podle mě ještě neumím. Tak, počkáme teda do zítřejšího toho, to bude show. To bude show. Nazdar, Peňo. Čau, čau. Knihy máš na kliní, to jsou knihy, to nejsou ty na studování, to jsou prostě jako, že to prolistuješ, on si to dá nějaký expirát na čtení a pak ti bus na čtení.
bych viděl víc. To je hodně nečekavý, no. I'm at your service, sir. I'd like to improve. Certainly. I want to achieve. You can't become a master. Well. Hello. Is that? Hey. I Krechan's up to show. What the hell are you doing? Hey, Henry's come to see you. Good day to you. Welcome, Henry. So, how are you doing? Oh, it's dreadful. This is no job for a man like me. But you asked for it. I needed a job, true. I'll be with you, Henry. But I'm too good for this kind of labor. And the bailiff... Poczekaj, jakże mi nie dał odmienu jako... Myśli było na nieco. You said you'd return the favor if I put in a good word for you. True, true. So, what have you got? Go to the armorer in Sassau and tell him that Cornelius and King Charles sent you. He'll understand. Got it? Right. Cornelius and King Charles. Are you sick? Into your hands, Lord, I commend my spirit. In the name of our Lord Jesus Christ, who redeemed me by his precious blood, have mercy on me and lead me to eternal glory. Amen. Nepustí ho, že ne? Vtipnější, kdyby šlo o toho stejného typka. Že bych chtěl něco pobesit. Neřeknu mu to, telesare.
Ale můžeme uložit a podívat se, jaký bude mezi tím rozdíl, co říkáte? Pijáctví, za sejvovice jsem dostal vlastně perk alkoholika, dobře no. Pojďme se podívat, co se stane, když to takhle jako naprášíme, jo. To je také zklamané, podívejte se na něj, ty vole. Listen, I thought you'd want to know. Herman... Nobody? Let him hatch. But he can... He can do whatever he likes. It makes no difference to okay, me. Okay, hra nepočítá s tím. Don't come bothering me again with your stupid stories. Hra asi úplně... It's more than a story. He's already done something. What? What's he done? He took the edge off your sword. That bastard. And here's something for you. He switched your rope for a... That bastard. And here's something for you. He poisoned your ripping tongs. And here's something for you. I'm done talking. Then fuck off. Dík za pokec, no. That was a fiasco. Did you see it? It's a pity not everything went wrong, though. It would have been even better if it was a total disaster. Good job, though, Henry. He won't be showing his face around here again soon. And of course, you've earned a reward. Haló? To je zmrt, vole. Nebudu loadovat. Že jsi měl jiný dialog? Fakt? Zkusíme to, co se stane. Udělal jsem všechno správně. Možná díky tomu, že jsem to jako pokecal, tak on vlastně to vzal, že jako, že se mu to úplně povedlo. To je Elburák, peně. It certainly was. The executioner couldn't hold his head high after that. True. The whole crowd was looking forward to it, and right at the start he fucked up the beheading. And then he took the tongs and... and the fellow kicked the bucket right away. Jesus, how he gaped. And then furious as a rabid dog. Furious, he grabs the last one. And he wasn't even able to hang him. I'll be forever grateful to you, Hal. You saved my job and you deserve a reward for it. Thank you. Yeah, I don't know how much I've got. OK. To je jedno. Dobře. Zajímavý questík. Jdeme vypátrat pytláky. Hmm.
A dostali jsme achievement, no. Zkuste teďka jít s tím druhým katem. OK. Tam není. Pod ty katce mě zmizel. Jemo. OK. Hele, dáme ty dostihy asi, ty jsou blíž, jo. Teďka nevidím tu zelenou. Jo, dáme ty dostihy. Tyjo, osprchovat jsem si chtěl. Tady už se neosprchujem. Ahoj lidi. Ještě máš jít do kovárny. Jak, do jaký kovárny? Ahoj, jak jsi hrál, líbí, povedle se nám. Ahoj, to jsem nic, nevím, kdo seš, asi někdo z týmu. Fantazie, totální fantazie. A nikdy, ne, jako, takhle uhry jsem neskejstnul většinou. A já moc hry nedohrávám a tady prostě si nemůžu nabažit. A pokud jsi někdo z týmu, což my jsme tady čekali na jednoho beta testera, který občas sem chodí, zapisuje bugy. Je jako Čechům, je takhle, já myslím, že to je někdo z týmu. Jo, fantastická. Pro odměnu toho týpka. Jo, takhle, pro odměnu, jasně. Ale to není odměna, ne? On mi jako nic neslíbil, že mi dá, ne? On se chtěl jenom zbavit toho kata. Je tady kozák. Ty jsi budete test. Já nevím, kdo jsi, kozáku, ty jsi nepřiznal. Kozáku, potřebujem pomoc. Kozáku. A tady byl ten šarlatán. My jsme ho splnili, že skončili jsme u něj doma a on zdrhnul oknem a řekl, že se uvidíme v ledečku. Jakože bude asi nějaký pokračování. Designer. OK, kozáku, tak to je mi ctí. Ale a kozáku, my jsme zdrli, že jo, on zdrhnul a řekl, že se uvidíme v ledečku. A já jsem dneska projel celý ledečko a nemůžu najít toho šarlatána. Je tam někdy, jen, to bylo jen tak jako žvás, že se uvidíme v ledečku, nebo bude jako v DLCčku, ale prostě mám ho hledat. Protože já jsem prohlal dneska celý ledečko a nenašel jsem vůbec nic. Že odměnil toho zbrojíře. Schovávám se studem. Jakože to není tam quest byl vypuštěn. OK. Možná jinde. OK, děkuji za info. Protože my jsme tady to právě snažili vyřešit, jako co s tím máme dělat. V pohodě jako zákon, nám spíš šlo o to, jako jestli ho máme hledat nebo ne. Takže, cože máme dělat? Vyrazit na Thunberg s tím grošákem, jo. Jo, já vlastně mám odvést a přesvědčit, že tady jsou dobrý koně. Už vím. To je červená, myslím, ne? To je červená, jo. A ona asi nebude fungovat rychle cestování, ne? To podle mě... Jako může podle mě, co... Já teďka nevím, co jsme objevili dřív, jestli Thunberg nebo ten. Ale jo, určitě Thunberg dřív byl, takže podle mě mi to řekne, že nemůžeš cestovat. Můžeš. Tak jo. Jo, v Sázavě u kováře máš, jo, toho mýho kámoš je tam, je to můj kámoš vlastně, ne? Ne, kecám, jo, ty mluvíš o tom, ty mluvíš o, že se mám ozvat, jasně. Jo, už vím, co myslíš. Já myslím, že mluvíš o mých kámoších, jak jsem jim našel tu práci, tam byl nějaký quest, že s tím spojený. Tak. Sám si. Potřeba být hlavně osprchovat tady, jo.
Bez dostihy je bugged, odměna přesně. Kde je Jadvej? Já mám jako nejrychlejšího koně, mě je to víceméně jedno. A... aha. Si musím zaparkovat. This one is from Neuhof. Take good care of him for me. I'd love to get something to eat. I'm starting to get hungry. Upřímně se trošku těším na tu hlavní linku zase, no. Jako... jako, já se jako celkem těším na tu linku, jo, že budu pokračovat, ale... vzpomínám si... na ten pocit, když jsem dohrál Witchera a ztratil jsem motivaci plnit vedlejšáky kompletně. I přesně jsem si říkal, jasně, já tam pak dojedu, jo, a pak i najdu toho syna, toho ztracenýho nebo tak, a nikdy jsem to neudělal. Kozáko, ty jsi dneska prozradil, ale dneska budou přicházet otázky. A kdy bude patch? A kdy bude optimalizace? A kdy vyjde, ty vole, to? Jsi tady prozradil úplně, jako. Proč nekupuješ koně od Zdeny, ty jo? Takže je pod kořenem už 5 dnů. Ohřívá se svojí moči. My lord, I bring greetings from Smil's widow, Zora, mistress of the Neuhof stud farm. Zora. The poor woman, to lose her husband in such a terrible way. How can I help her? She sends her respects and would like to ask, if you don't mind, why you've stopped buying horses from her. I take my horses from Uzitz now. It's no reflection on Zora or her people, but it was clear to me after the tragedy at Neuhof that the stud farm would never recover. I'm not inclined to buy my steeds from a stud farm run by a woman. You can understand that, can't you? Being a stable master is a man's work. A je, je. To mi chce říct, že Diviš má vyřečnost 0? Jako proč má 0 vyřečnost? Má charisma 12, ty vole. Jak může mít vyřečnost 0? Tipně je, že jsem celý špinavý, takže já za to koně nemůžu zaručit. Protože vole mám 6. A co to je tohleto? Co je tohleto? Jakože... jakože jak jsem přivezl toho koně jednoho? Tak to je ta odpověď? Skill jezdecí? Her horses! They're beautiful, powerful animals, my lord. Impeccable hooves, strong teeth, clean ears. You certainly won't get any better from Uzitz. You do seem to know a great deal about horses. If what you say is true, then I have an idea. We'll hold a horse race, and whoever's horse fares better, that's who we'll buy from. I hope you will carry the Neuhof colors. It looks that way. I've already bought the horse. Splendid. Tell my stable master about my decision. Meanwhile, I'll send word to the riders from the other stables around. Let's make a proper show of it. Se fakt potřeba sprchovat. Good day, Henry. I'm at your service, Sir Knight. Počkej, to je ten druhý quest s tím spojený? Tak je to poblíž. Sir Divish has sent me about the race. Race? Yes. To je démon, tell you he wants to arrange a horse race. To je supernatural. He will send word himself to the other stables and riders in the area. It's true, no one's raced the Talmberg track for ages. And the folk around here could use a bit of excitement. But what's your part in this? Actually, Mistress Zora sent me. She wants his lordship to start buying her horses again. Zora? She's from the Neuhof stud, ain't she? Yes. I hope with all my heart you win. After what's happened to Zora, she deserves some luck. Do you know the rules of the race?
I don't. We'll tell you before the start of the race where the poles are and what order you have to reach them in. There's no set course. You can take any route you want. Knowing the lie of the land is very important. You must take a ribbon from each pole, and once you have them all, you can ride back. If you're the first one here, then you win. Got it? I understand. All right, but a race like that will take some time to arrange. Bring the dappled grey tomorrow to the gate of the Outer Bailey at noon. The start will be there. All right, thanks. I'd like to find out about the poachers round here who've been stealing game recently. Don't ask me. Talk to Blacksmith's Betty. She's the one who claims she saw them feasting in the woods. I see. Thanks. I'll go and ask. I could do with a bite to eat. Okay. Kde to bylo? Tady to bylo. Je tam někdy vysvětlení, kdo byl Jindřej otec? Nechci odpovědět, jestli tam vůbec je. No, jako koluje mezi náma tady teorie, potom co se mluvilo o modré krvi a potom co Kobila řekl synu v nějaký pasáži, že jako fakt jako domněnka, že co tady vzniklo v chatu, že možná je to nějaký bastard jako Kobily nebo něco takového, ujal se ho ten kovář. Počkej, to je ten... Které mohl uložit, co, když to nebudu čekat. Kolik říkal, nějak poledne říkal, nebo ne, nebo co to říkal? Zítra v poledne. Tak já se vyspím, to se zároveň uloží. Hlavně žádný spoiler, jo, ty co z vás jako z nějakého důvodu prostě projeli hru jen hlavní příběh a vysrali se na vedlejší questy, tak nám to nespoilerujte. Zkus upravit barvičky ve Fester Play, to podporuje. No to by tady bylo Alt F3. Nejde Alt F3. Že si nezdá, že by to byl obyčejný kovář? Však není obyčejný kovář, však o tom celou dobu mluví, že ten jeho otec byl nějaký to. Však celou dobu o tom mluví, že ten jeho kovář má za sebou nějakou minulost a ten kobyla k němu mluvil s úctou a to. Takže bude asi nějaký jako retrospektivní DLCčko nebo... Nebo druhý díl, no, jakože nějakým způsobem bude... Jako to je škoda, jako když jako... Ze všech těch postav, tak nejličtější a nejzajímavější mi přišel právě ten jeho otec. Tím, jak se vyjadřoval a vzhledem a tím vztahem a to, tak ten otec mi přijde jako jedna z nej... Jako dobře, farář samozřejmě, že jo. A farář je prostě jako asi jako nejvtipnější postava momentálně. Nebo Tereza, jo, a tak, ale jakože, jako z... na to, jak třeba jeho mama byla úplně mimo teda, jo, taková prostě jako strašný hlas, nezajímavá a skoro tam vlastně vůbec nebyla, tak ten otec byl prostě top. Prostě měl, jako jeho otec tam měl, tyjo, 10 řádků, ale to, jak byly ty řádky napsaný úplně přesně a to, jak byly namluvený, tak... Ne, za Terku jsem přišel, dal si mi kytku. Koupil jsem mi šaty, ty vole, já jsem mi koupil šaty. A byly to úplně šumák, tak jsem nasraný, jsem to hodil na zem a odjel jsem, nechal jsem je v tom. Když jsem se vrátil za 2 dny, vole, takže tam nebyly, jo, takže jako... Aha. Ženy je pod jméno Hadí, jak se zpívá. God be with... Hala, a nemůžu na grošáka dát, Počkej, já nejedu na grošákovi. Jo, jedu. A na grošáka to dát nemůžu, okej. Okay.
pak je s kolizema, ale já nevím, jako, přijde jako kolize nějakých objektů a takový, to je to nejmenší, jako nejhorší to tady je frustrace, když se ti bugne jako příběhový quest, nebo nějaký vedlejší quest a není to uložený. A buď se to bude natolik, že vlastně ten quest nemůžeš dohrát, anebo to je asi největší priorita, jako. Já myslím, že skoro nikoho vlastně nesede nějaká kolize nějakých objektů, mi přijde, jako, že to jenom řeší hnidopiši. Ty questy, jako já jsem se těma questy natrápil dost, jako tyjo. Ten šarlatán byl zabagovaný u mě úplně strašným způsobem. Ty slavici prej jsou zabagovaný skoro u všech. A co tam ještě bylo? To jsou díky bohu zatím jako vedlejšáky, že to nejsou příběhový. To byl hlavní úkol, ne, s těma dveřma. To byl ten, že jo, to byl ten, tam ten celý quest byl nějakým způsobem rozbitý, to byl ten, to byly ty dodávka kamene, ta byla taky broken, no. How are you, Henry? Trestající kamen. Jo, ode mě jsi viděl, no, tak tam se to úplně nepovedlo, no. Mně stačí tam stát safe, ty vole. No. I welcome you all to the Great Talmberg Horse Race. No počkej, kam máme jít, jako? To je jenom Ačko? To je všechno? Jenom Ačko? Nebo pak se objeví něco dalšího? Jak nejít smraďocha v ledečku. Jak nejít smraďocha a popovídat se s otcem, myslím. But I won't hold things up any longer. Competitors, prepare yourselves. Ready, steady, go! Co se krotil? Ježiš, co tam dělaj? Co tam dělaj? Vzdušnou čarou prostě, ježišmarja, chci řešit. Vzdušnou čarou jedeme. Zkrátku. Hej, ten má staminy. Já celou dobu jako sprintuju, jo? What are you doing? Hey! Please. Ježiš, tady jsem dal ty hovna. Nebo... Co? Jakou stužku? Už to mám? Jo, teďka do mrchu jedu. Já si myslím, že musím jako slézt a vzít to, tak jedeme zpátky, no. Počkej, kde to je?
Takže nic nečtu, tvě, já tady jedu. Má to 50 koní. Tohle je úplně top, jo. Vzpomínáte si na Mafii 3 a takový ty mraky na začátku hry, jo. A tady vidíte ty stíny. Díky mrakům. To je úplně skvělý. Můžete si na nebe v Mafii 3. To byla ostuda. Nevšimavý. Ty vole, tak já tady musím řídit koně. Taky zloděj asi, nebo gejové na procházce. Již ten quest s těma, my jsme včera hráli a no dneska vlastně hráli s těma, jak se musí najít ty heretici podle, počkej, já to nejsou mrchojedi, to je musím nějak obět mazaně. Mám zkrátku. Voxelový v mračném předešti. Nazdar Marty. Čau, zdar jsem dostal jsem nápad na eventuálně toho, jak jsme spolu. Má smysl hodně psát, nepopadně mám ještě zřešit. Ale Marty, mě zajímá, nejsiš náhodou nějaký způsob třeba s tím Nvidia týmu nebo tak? Tam by se mohli možná udělat ten event právě. Jako určitě nejde době, než hraje Kingdom Come, protože teďka veškerý můj čas zabírá Kingdom Come. No a teďka, ježiši. Let's go. A dneska se pro mě, dneska nějakým způsobem se dneska mi hodně toho psala na ten. Nice. No tak bychom mohli udělat právě to, Marty. Určitě. Ať je to cokoliv za nápad, jakýkoliv nápad, tak pojďme to udělat a uděláme to jakoby nějakým způsobem možná společně na Nvidia streamu. Takže mi určitě napiš, ať je to jakýkoliv nápad, můžeme to nějak spojit. Myslím, že to potěší jako jak Nvidia, tak nás, tak diváky. To by bylo dobrý. Ale asi určitě po Kingdom Come, jo. Jakože momentálně svůj čas herní jako věnuju půlku dne Kingdom Come a půlku PUBG. A až dojedu Kingdom Come kompletně se všem všude, tak bude čas. Tak týden ještě asi. Kdo? Děkuji ti moc za subika. Za hostika. Díky, Grole. Děkuji strašně moc. To je vlastně jeden z těch prvních vedlejšáků, co tam naskočí, že jo, potom masakru, nehoufu. Respektive pár dnů potom. Kdo taky jako And here's our champion, a very impressive ride, Henry, truly. And on a horse from Neuhof. It seems I'll have to reconsider where I get my horses from. Are you going to buy from Zora, then?
I'd be insane not to. You've proven to me the exceptional nature of her horses. Please send her the news with my greetings. Thank you, my lord. Thank you. I'll pass your message on to her. Tak. Marty, jsem pro. Já bych to propojil s Nvidia streamem celý nějakým způsobem. Takže hotovo? Hotovo. Tak jdem za Zdenou. Ještě, že tam je ten fast travel. Tak. Akorát tohle nějak nejde. Tak. No, určitě Marty, jsem 100% pro. Obzvlášť pokud to spojíme s Nvidia, tak to je super. Rád bych na Nvidia právě vymýšlel tyhle ty jakoby extra activity. Extra activity právě to bych toho dával. To by bylo super. A jsem 100% pro. A kdybychom se vrál zbedal nějakou organizační tu, tak by to bylo úplně pecka. Tak. Mohl být, Marty, jakože to bude nějaká společná aktivita nám se jako obou modečnou hodiny. Ty bys to třeba streamoval, já bych to pak jako jste zapromoval a myslím, že by to mohlo fungovat tam. Tak, That race, it was quite something. So the race is over? Tell me, please, how did it go? Not good. Terrible. Atrocious, really. Zora, prepare for the worst. Mother of God, what am I to do? Alas, you'll need to begin anew. Because Sir Divish wants to buy your horses. Why, I ought to wring your neck, you rat. That's not the kind of joke you play on a woman of my age. Congratulations, Zora. Thank you, lad. But how can I ever pay you back? Wait, I've got it. You'll get the best saddle to be had in the whole province. Smil had it made in Kuttenberg. Great. Thank you. Thank you very much. It's you I owe thanks to, lad. Tak hlavně, že jsem ho koupil, vole, předtím. I'd like you to show me how to... Certainly. I want to achieve... All right, but it'll... Já už můžu mít... To jo. Isn't that quite... Jezdec je 16. Jsem dobrý, jo. It'll take more than... Agreed. Že jsem možná nedostal, protože... Je to byl ten bug! Je takhle, to je ten bug, že jsem ho nedostal. Tak tím pádem mi to nemrzí, dostal jsem 100 pade nebo kolik. Aha, ok. Tak, tohle máme. A máme tady oficiálně poslední vedlejší quest. Který jdeme splnit. A bude nás čekat vedle, hlavně linka konečně. Splnili jsme tady všechno, co tady šlo. Tady už tady nikde nic nesvítí. Možná ještě někde jsem vlastně viděl ty moje kámoše. Teď nevím, kde to bylo. A teď nevím, kde to bylo, tyjo. Kde to bylo, už nevím. Kde to bylo, to už teďka nevím. Tady možná. To je asi. Těžko říct. Každopádně jdeme na ty pytláky. D
Jdeš dělat i aktivity? Ne. Mě aktivity nelákají nějak. Jako, jak říkal Viktor, běž zabit 10 prasátek, přines 10 podsázku. Já mám to zvovka až jako... Jo, to je ono, to je tady, no. Fracek. How's it going? Good money, eh? What? What money? Oh, look, yeah, go and talk to Matthew first. Well, all right. I want to get back. Certainly. I'd like to hope. All right, but. No, tak to jako neusmlouváme, jo. Isn't that quite? Sorry, but I'm not. A on je tady někde? Jo, musí být tady někde asi. Here's your share. Dobrý. My share of what? The hell are you on about? Well, that thing with Thomas, somehow his ring ended up with us. Thomas? Who's he? That bastard of a foreman at the mill in Adechko, where you got us the job. Are you out of your tiny mind? If anyone finds out you robbed him, we'll all be fucked. Take it easy. It wasn't theft exactly. We all know he stole that ring himself. So if it comes out, he'll be in the shit too. He'll keep his mouth shut. Where'd you find someone willing to buy and not ask too many questions? It wasn't easy, but then Fritz thought of Andrew. Andrew? The innkeeper here. They say all sorts of things about him. And how did it go with him? Well, first he didn't seem too keen. But when he saw the ring, he bought it off us. Actually, I'm not surprised. After all, we'll spend all the money on booze here anyway. What now? What will you do next? Now that you mention it. Out with it then. What have you thought up now? I can't help myself. It's force of habit. We tried to be good at Sassal. So good that you punched a novice in the mouth. Exactly. We broke our backs working in the mill. While you eyed up the miller's daughter. And they drove us out. The only worthwhile thing we did recently was give that wastrel a thrashing, take his ring, and sell it to Andrew. I'm not sure I like where you're going with this. And where's that? No one in the country gives a damn about the law. And if we knock some thief over the head in the woods, or ambush some wagon with supplies for Sigismund's soldiers, I won't lose any sleep over it. Those swine deserve even worse. But that's what Sir Hanish is here for, isn't he? What can we do? Wake up, for Christ's sake! It's war! They skewered your parents, didn't they? They fucking burned down our fucking village, didn't they? Don't you give a damn about that? Of course I fucking do. And now, there's a herd of swine ransacking Skellets. Those fuckers are trampling over the ashes of Jeremiah, and Desmond, and Siegfried, and Tristan. Let's chop those bastards to pieces, one after the other. I can't let it go, Hal. Even if I have to do it on my own, I'll put the fear of God into those bastards. You won't be alone. I knew we could rely on you, Hal. I knew it. I want more money for that ring. And why is that? Because we're really good mates. Nice try. I was wondering, did we all get equal shares? No, you got less, but still plenty. I don't like that. How come I have less? Because we had to fucking sell it. And don't forget, we didn't have to give you anything at all. So? What's the plan? Well, I thought Andrew the innkeeper here could help us, but he's nervous. Best ask Fritz. He sorted out selling the ring, and he knows Andrew better. I got right. Well. I'll do that. I'd like you to... Certainly. I'd like to hone... First, you have to have... Turn them on. Well. Okay.
Ale hra je uložená, to je dobrý. I am honored that a knight such as you takes an interest in me. Dá se verifikovat Twitch, když bych streamoval, co znamená verifikovat? Vůbec nevím, to jak se, o čem, nevím. If I wanted to rob, I'm not interested. Mm. Nevím, Tomi, já nevím, jaký je optimalizace na PS-ku. Why do we need Andrew at all? Without him, there'll be more left for us. In case you haven't noticed, everybody and his brother goes through this inn. Andrew knows everything that goes on in the county. And we'll have to fence the loot somewhere, and that's no easy matter. I hear you've got a plan to fleece the local villains. Be nice, wouldn't it? Otherwise, we soon won't have a pot to piss in. And the innkeeper here could lend a helping hand. Exactly. So what's the problem? He reckons we're not up to it. Oh, and tell him I sent you, so he doesn't send you packing. Do you know how I might set about convincing Andrew? Mention money. That's all? Aye. Often the innkeeper's as greedy as they come. I want to get better at... Certainly. I'd like to hope... All right. Isn't that quite... What? More. Agreed. What is it? What the hell? Fritz sent me. I'd like to talk about... Ah, you'd like some wine from my cellar? I have it right here, in the back. No, I wanted to steal... Yes, yes, of course it's good. I have it right here, in the back. Já bych tam šťastně pokecat, no. Yeah. Ale jako, já to schválně jako dojedu, jo? Protože očivně chci pokecat za to v soukromí. Am I talking to the wall? I need you to tell us every time... Listen, you lackware. We're not talking about this here. Come to the back with me, for Christ's sake! Yes. Right, yes. Of course. That's not a bad idea. Hey! So, Fritz sent you, did he? Aye. This was his idea. Look, lad, I'm fond of Fritz. I knew his old ma, but Matthew, he's insane. Robbing people. Only those that deserve it. And you think his lordship won't mind? Have you any idea the kind of shit you can get into? I don't believe you're up to it. Why don't you believe us? Já mám charisma jedna, jo? Jak jsem to špinavý, jak... There's plenty of coin in it, and almost no risk for you. So, there'd be a share in it for me, eh? A handsome one. We'll see if you're up to it. You'll need a disguise. What disguise? Use your head. You can never be sure no one will see you. Yeah, that's true. We'll have to put on some other clothes, or... Dress up as humans! What? It's obvious, isn't it? Everyone knows they're looting. If someone's robbed by humans, no one will investigate. That's true. But I'll have to get some human clothes. A captain's. And three sets of them.
What? On account of the helmets. No one will recognize you with them on. And where the hell am I supposed to get it? There's gangs of humans around Skelets. I've got a good idea where to find them from. Passers-by. I'm supposed to attack a human camp. A minute ago, you were full of yourself. And now, all of a sudden, you've lost your nerve. But the whole fucking camp? Scouts are deserters. Most likely the ones who are trying to skive off or take easy pickings. And even humans have to sleep. Tak cool. Slyšíte to? Ten pokec? Přesně tak. To vypadá dobrý quest. A tady v rámci jako YouTube záznamu tohle ukončíme. A uvidíme se do dalšího.